Takže aby som predstavil Milana Mikuláštika, ktorý je umelcom a kurátorom v jednej osobe. Prosím. Děkuju. Dobrý večer. Mé jméno je Milan Mikuláštík, studoval jsem na Pražské akademii. Od roku 95 vystavuju. Tady to je jedna z ranějších věcí z roku 98. Je to hra chessball. Je to hratelná hra na fotbalovém míči. Můžete hrát šachy. Tak je to taková fúze vlastně těch dvou her. Měl to být model globální války. Já už od toho roku 95 se intenzivně věnuju spolupráci s jinými umělci a právě začalo to s Janem Nálevkou, který je tady je vidět, to je náš taky jedna z takových ranějších věcí, tuším 98-99 jsme byli v Bretani na takovém pobytu a tam místní ženy nosí takovéhle kroje, mají takové trubky na hlavách a kromě toho je tam mnoho menhirů, tak my jsme na to zareagovali takovou akcí, že jsme vlastně cestovali po té Bretani, na hlavách jsme měli krabice s mlékem, a tím jmenovalo se to Tradice vertikality v Bretani. Těch věcí vzniklo podobných vlastně takových dvojportrétů, my jsme udělali spoustu, tam bude jenom několik ukázek. Myslím, že následující bude projekt, to je projekt Popletená identita. To jsme pro změnu nafotili opět tedy dvojportréty a ve Photoshopu jsme si vyměnili obličeje. Takže vznikly jakési takové nové bytosti. To se přímo zabývalo vlastně tím tématem té spolupráce umělců, že během té spolupráce vlastně vzniká jakási nová bytost. Tohle je akce, kdy jsme rekonstruovali takovou podivný zločin, který se stal v Americe, kdy dva lupiči s kalhotkama na hlavách přepadli obchod, tak jsme udělali rekonstrukci, přepadli jsme galerii AM 180, nebo na výstavu Office Art, ta se odehrávala v bývalých kancelářích, mělo to být umění komentující život v kancelářích, tak mimo jiné jsme vystavili třeba tuhle fontánku, kterou jsme naplnili vodkou místo vody. Tohle je věc, to je teda opět moje solová věc, někdy kolem roku 2002-2003. Pro mě bylo důležité, nebo takovým zlomem byl události v roce 2001, a kdy začala vlastně válka proti terorismu. To jsou bombóny, které jsou ve skutečnosti bombami, nápis Bonbons. Tohle je z výstavy skupiny Guma Guar, jejímž členem jsem od roku 2003, byla to výstava na Staroměstské radnici. My jsme tam pozvali Svaz komunistické mládeže, což byl čerstvě zakázaná politická organizace v Čechách. My jsme vlastně na protest proti tomu zákazu jsme jim dali jakousi platformu. Po 5 dnech ta výstava byla zničena, nicméně přišly tam čtveřice maskovaných osob a tu výstavu vlastně zlikvidovali. Jmenovala se Limity tolerance, takže to bylo takové příznačné. Tohle je projekt ve veřejném prostoru v Praze na nábřeží Vltavy. Je takových 8 billboardů. My jsme pro ně připravili výstavu s názvem Kolektivní identita. Byla to reakce na to, že pražský magistrát se rozhodl pořádat v Praze olympijské hry. Měli na to takovou kampaň, kdy chtěli přesvědčit lidi, že tu olympiádu chtějí. My jsme tu kampaň pozměnili a vyměnili jsme ty osobnosti, které byly v té kampani za zločince přední české. Takže tohle je Mrázek, dnes již zavražděný, jeden z šéfů pražské mafie. Magistrát ovšem se mu nelíbila ta výstava, takže asi po 3-4 dnech existence tady té výstavy někdo v noci tu celou výstavu přetřel a následně byla galerie zakázána. Vlastně 4 roky nemohla potom působit, protože vlastně magistrát to považoval za útok jakoby na sebe. Tohle byla výstava, v které jsme zaútočili na osobu Milana Knížáka, tehdejšího ředitele Národní galerie, který se projevoval jako korupčník. My jsme udělali výstavu jeho falešných vlastně děl, jako padělků. Vytvořili jsme mu webové stránky a vlastně jsme pozvali novináře, kteří přišli na tu výstavu v domnění, že jdou na Knížákovu výstavu a ta byla vlastně celá falešná. My jsme tím chtěli naznačit, že Knížák vlastně zneužívá tu pozici svoji mocenskou k vlastnímu obohacování. Billboard, ve kterém jsme k podpisu Václava Havla místo srdíčka přidělali bombu, měl být takovou jakousi reakcí na to, že si jakoby není vhodné, aby si kreslil srdíčko k podpisu, pokud schvaluje vojenské útoky na jiné země, jako byla Jugoslávie nebo i Irák a Afghánistán. Tohle byla výstava v Českém centru ve Stockholmu. Tam jsme připravili sežranou hostinu, takže když přišli lidi na vernisáž, tak tam nenašli nic jiného než opravdu luxusní hostinu. 3 dny jsme to jedli, nebo jsme si to uvařili, pak jsme to 3 dny jedli, která se tvářila, jako by se tam sešli lobbysté z firmy Saab a český politici, protože což reagovalo tedy na korupční aféru ohledně pronájmu letadel Saab pro českou armádu.
Od roku 2008 působím také jako kurátor. Tohle je fotografie z výstavy v galerii Noudy, která to byla výstava kritizující stát Izrael na podporu tedy Palestinců. Přišli na ně ovšem židovští občané z židovské obce, výstavu zničili a já jsem byl vyhozen z galerie. Teď působím v galerii Národní technické knihovny, takže tohle je záběr vlastně z jedné z výstav z loňska. Byla to výstava Současná česká malba, kde jsem pozval 24 žen. Na té výstavě chyběli muži, ačkoliv se tedy jmenovala, takže to vypadalo, že tam vystaví všichni. Děkuji. Ďakujeme pekne.